Takže čau lidi, tady Smarty, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednu osobu v našem současném tématu, která hraje celkem vysokou roli a jedná se o Erika Honeckera. To nebudu teď dál okecávat, dejte like, odběr a jdeme na to. Takže Erik Honecker s celým svým jménem Erik Ernest Paul Honecker se narodil 25. srpna 1912 v Neukirchenu, který teď už spadá pod Sársko, a zemřel 29. května 1994 v Santiago de Chile. Zemřel na rakovinu jater. Děti měl teda měl dvě dcery, a to Soňu Honeckerovou a Eriku Honeckerovou, která se následně provdala za Karla Wildaua. No, já nebudu přece jenom mluvit o době mezi lety 1950 až 1990, který potom zase budu znova opakovat, tak mi to přijde mírně zbytečné. Zhruba ve svých 14 letech se přihlásil do Ligy mladých německých komunistů v roce 1926, zkrátkou KJDB, a vlastně jednalo se o mládežnickou organizaci a o 3 roky později se přihlásil k německým komunistům. Při studiu, který nedokončil, si přivydělával jako pokladač, ale nakonec dostudoval, ale nedostudoval tu školu, kterou studoval, ale vystudoval Moskevskou mezinárodní Leninovu akademii, kde se mu dostalo komunistického vzdělání, a to znamenalo jediný, že už byla vlastně jeho cesta životem jasně určená. V roce 1931 se vrátil do Německa, v roce 1935 následně byl zatčen nacisty a v roce 1937 byl odsouzen k 10 letům ve vězení za jeho komunistický postoje. Samozřejmě v roce 1945, kdy padla Třetí říše, se vrátil z vězení po 8 letech, takže o 2 roky se mu to zkrátilo. No a co samozřejmě udělá jinýho komunista, který ho zavřou? Vrátí se zpátky. Takže opět se stal aktivním komunistou. V roce 1946 se podílel na znovu vybudování komunistické mládežnické organizace Svobodná německá mládež, zkráceně FDJ, neboli Freie Deutsche Jugend, a zároveň se stal její předsedou. V roce 1950 se vlastně dostal do Stasy a co se dělo dál, se dozvíte ještě v tamtý sérii videí, jo. Ale přeskočím to vlastně někdy do roku 89, do 18. října 1989, kdy ho vystřídal Egon Krenz. Erik Honecker se přesunul do postraní, aby nebyl nějak, jakoby, aby ho nemohl nikdo osočit z toho, že něco dělá. V roce 1990, kdy došlo k sjednocení, tak byl vlastně v azylu, kdy byl v sovětské vojenské nemocnici poblíž Berlína. V roce 1991 uprchnul se svojí manželkou do Sovětského svazu, aby se zachránil před soudem za podíl smrtí při úprku z východního do západního Německa. Tak on byl vlastně jeden z lidí, který je odstřelovali. Takže předtím se snažil utíct, bohužel v roce 1991 ještě v 11. prosince požádal o azyl na chilské ambasádě v Moskvě, bohužel mu ho neudělili. A jenom aby se vrátil ještě zpátky k tomu, že vlastně byl souzený, tak byl souzený za to, že zabil nějakých 86 až 262 lidí. No a aby se vrátil zpátky k tomu soudu, tak u soudu teda prohrál, tam ho uvěznili, ale samozřejmě museli ho propustit, jelikož měl tu rakovinu jater. Dostal se vlastně, zase utíkal pryč, tentokrát do Chile, kde dožil svůj zbytek života. No a jeho manželka, ta zemřela v roce 2016, kdy dožila v Chile taky. Tělo Erika Honeckera tak bylo popelněný a uložený do urny. Měl spousty svých citátů
a našel jsem si přímo 3. A první je: zeď tu bude stát 50 nebo klidně i 100 let, dokud bude potřebná. Berlín, 19. leden 1989. To mu trošičku nevyšlo. Přece jenom. Žádný vůl nebo osel nemůže zastavit budování socialismu. Berlín, 7. říjen 1989. A jeho třetí citát: budoucnost patří socialismu ze začátku 80. let. V němčině: Die Zukunft gehört dem Sozialismus. Je to dost milý, ono se to snaží mluvit německy. A tím bych asi ukončil téma Erika Ernsta Paula Honeckera. Děkuji, že jste se dívali, dejte like, odběr, komentář a čau.